Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda Bezpečnostního výboru sněmovny Parlamentu České republiky, pan Radek Koten. Pane poslanče, vítejte a dobrý večer. Dobrý večer vám, pane Kapale, i všem posluchačům Svobodného rádia. Takže ještě jednou děkuji za pozvání. Tak a já bych hned začal tím, že SPD se podílelo na tom hodně diskutovaném novele zákonu o zbraních a bylo tam i další nějaké návrhy, tak bych se rád zeptal, jak to s tím vypadá, protože jsem se už před prázdninami parlamentními dozvěděl, že by to mělo jít na pořad jednání sněmovny po prázdninách. Tak jak to s tím vypadá, pane poslanče, s těmi zákony? No tak momentálně během prázdnin poslanci nezaháleli a ještě předkládali další pozměňovací návrhy, které zejména k tisku 92, což je zákon o nakládání se střelnými zbraněmi, který bohužel je nějakou implementační novelou Evropské unie, proti které teda my se dlouhodobě stavíme, protože my jsme tady měli velmi dobrý zákon o zbraních a bohužel teď si ho budeme takovým nějakým způsobem prznit. No, nicméně SPD jako takové je samozřejmě proti jakémukoliv diktátu Bruselu, co se týká zbraní, protože jednak vzhledem k tomu, že zbraně jsou určeny na obranu, tak Brusel by do toho správně neměl nijak zasahovat. Nicméně ono se jim to podařilo i přes ten soud, který byl jaksi s Evropskou unií, tak se jim to podařilo navlíknout na to, že to je v podstatě obchodovací komodita nebo obchodní komodita a na základě toho nám tedy se snaží nějakým způsobem zasáhnout do toho našeho práva o nakládání se zbraněmi. Nicméně bude, je to vlastně tisk 669, takzvaný nadstavbový zákon, který půjde do sněmovny a některá ta drakonická opatření, která jsou v tom prvním tisku, který je z pera Evropské unie, tak nějakým způsobem to bude schopen alespoň částečně ošetřit, protože bude možné potom s těmi zbraněmi nakládat tak ti legální držitelé zbraní, kteří je už vlastní nebo budou vlastnit, tak pak je mohou využívat na tu obranu, anebo na obranu státu a tím pádem vlastně ta opatření nebudou tak drakonická z té Evropské unie. Nicméně je tam připravená poměrně velká plejáda pozměňovacích návrhů. Mimo jiné tam jsou takové věci, jako že buď občan Evropské unie anebo státu NATO u nás bude moct získat zbrojní průkaz. Nicméně právě v tom detailu je zakopaný pes, protože když se podíváme nyní, co se děje v Turecku a obecně, jakou Turecko má expanzivní a špatnou politiku vůči ostatním státům, 5 členů NATO, to vidíme třeba s Řeckem, ano, ano. A nebo jejich angažmá v Líbii a tak dále, a v Sýrii, tak zrovna by nebylo úplně dobré, aby například Turek mohl přijet do České republiky a mohl si tady legálně pořídit zbraň, po případě zbrojní průkaz. Takže tady ty všechny věci je potřeba skutečně ošetřit a je tam na to poměrně velká část. I třeba na tyto věci je třeba myslet a je tam, jsou tam na to i pozměňovací návrhy, které tady ty věci v podstatě nedovolí. Co se týká dalšího zákona, který se týká zbraní, tak je ústavní dodatek na právo nějakou zbraň nebo ji použít pro svou obranu. To byla velká práce, kterou tady odvedlo sdružení Liga Libe, kdy se tady podařilo na základě petice nějakým způsobem přesvědčit senátory, aby takovou změnu udělali. Tento senátní návrh půjde do sněmovny, budeme o něm hlasovat a myslím si, že to je krok správným směrem, protože se tím přiblížíme nějakým způsobem k právu na držení zbraně, co se týká například Spojených států, popřípadě Švýcarska a tak dále.
A myslím si, že když se podíváme nyní do současné Ameriky, kde bohužel díky tomu, že někteří lokální politici, kteří ovládají lokální policii, tam dochází k neskutečným excesům a různé aktivistické kruhy, které tam potom páchají ty rabování a ty rasistické demonstrace, tak právě jediný, kdo je nebo kdo se může proti takovému chování těch sfanatizovaných davů bránit, je slušný, ozbrojený člověk. Jinak by ho skutečně zlikvidovali, po případě by mu zlikvidovali dům, podpálili v podstatě cokoliv. Oni se skutečně neštítí ničeho. A pokud se podíváme na ty různé demonstrace, ať už to je ve Spojených státech, v Evropě, i v Bělorusku, tak ty demonstrace povětšinou organizují lidé z baťušky na zádech. To si všimněte, to je velice dobré poznávací znamení. Takže pokud je někde taková demonstrace, tak tam obvykle jsou organizátoři lidé, profesionální demonstranti s baťuškami na zádech. S baťušky. A proč ty baťušky zrovna na zádech mají? To tam mají nějaké informační bilteny nebo propagační materiál? To jsou profesionální demonstranti, kteří tam mají vše potřebné a všimněte si záběrů, já si všimnu, obletěli svět a v podstatě na každé demonstraci, v případě na nějakém zdařilém Majdanu, tak tam jsou vždycky demonstranti s baťuškama. Baťušky, ano, jsou tam vidět. Putují po celém světě a organizují a páchají dobro. Ano. Tedy podle nich. No, páchají dobro, za kterýma jsou mrtví. Protože já jsem teďka dostal informaci o tom, sám jsem to neviděl, já jsem dneska neměl čas moc prohlížet internet, ale že v té sobotní demonstraci v tom Berlíně, tak tam byla vidět, jak tam práskli nějakou paní starší o zem, ty těžkoděnci, ještě jí bouchali loktem dozad a teď jsem dostal informaci, že prý údajně ta paní na následky takového zacházení s tím ze strany těch těžkoděných policistů zemřela. Takže nevím, jestli se to zakládá napravdě, nebo jestli to nevím, ověřit se to nedá, ale každopádně to tež se stalo v těch Spojených státech a podívejte, co z toho vzniklo, že jo? Oni už jenom na takového něco čekali. Ale pane Kotane, zeptám se vás na jinou věc. Ohledně těch zákonů o těch zbraních. Tam se strhla v podstatě největší debata o tom, že v tom návrhu, který podávalo ministerstvo vnitra, tak tam de facto byl zákaz domobran a různých podobných spolků, které byly označeny jako paramilitární organizace. Jak to v tom návrhu, který se teď bude projednávat ve sněmovně, jak to tam je ošetřené a jak to s těmi domobranci nebo s vojáky v záloze, jak to s nimi bude? Budou legální, nelegální nebo jak to s nimi bude? Víte, ono bylo několik verzí. Ta původní verze, ta byla samozřejmě inspirovaná nebo byla vytvořena ministerstvem vnitra s tím, že pan Hamáček tehdy jednoznačně říkal, že takovéto paramilitární spolky zde nemají místo, ale nebyl to schopen ani žádným způsobem uspokojivě vysvětlit. Proč? Vznikla proto poslanecká iniciativa skutečně napříč politickým spektrem, kdy tedy, alespoň doufám, poslanci si uvědomili, že je tady skutečně velké nebezpečí v tom, že bychom byli naprosto bez zbraní v případě jakéhokoliv konfliktu a že je potřebné využít ty lidi, kteří mají dovednost zacházení se zbraněmi a tak dále. A tady ten návrh byl tedy kompletně přepracován a bylo to celé vloženo vlastně do tisku 669, který je tedy volně dostupný na stránkách poslanecké sněmovny. A právě tam je přesně definováno, co je paramilitární skupina. A je tam přesně nadefinováno, že nesmí prosazovat politické a náboženské cíle. Když to přeložím do té nějaké lidské řeči, tak se jedná o to, aby tady například nevznikly nějaké nové lidové milice, které by tady skutečně ze zbraní v ruce prosazovaly tu
ozbrojenou pěst pracujícího lidu, jak to bylo kdysi dávno, nebo jakékoliv jiné strany. Aby se tady neudělal... Takže Korie měli nějakou takovou paramilitantní složku a prosazovali tedy úplně jiné zájmy pod vedením pana starosty. Ale ono teda... ještě, pane Kotene, by tady hrozilo jedno nebezpečí, že protože až se nám to staž se naší páni nahoře snaží vymlouvat, tak těch muslimů tady máme tolik, že už ani nevíme, kolik je. Další věc je hlídky šaria, že jo? Tak, to... ano, aby tady nevznikaly ozbrojené hlídky šaria, ano. To je přesně ten druhý důvod, to je to náboženské prosazování, takže nějaké ozbrojené hlídky šaria tady opravdu nechceme a i z toho důvodu tam ten paragraf je. Navíc se musí naplnit několik různých skutkových podstat, aby vůbec vlastně to platilo. Tam jeden důvod bez druhého neplatí, takže tam je to několikrát ještě, no samozřejmě ještě se k tomu připravovali prováděcí předpisy, aby v nich nebyl zakopán pes a tak dále, takže aby se to nedalo potom zneužívat ve výkladu. A myslím si, že to je dost důležitý zákon a to i z toho důvodu, že tam vlastně nastavuje jakýsi právní rámec pro to, jakým způsobem by se využívaly ty branné spolky. Ty branné spolky by nebyly někde ukotveny ve váku, ale spadaly by s největší pravděpodobností pod velení místně příslušné hlídky policie České republiky. Je. Což by bylo velmi dobré i z toho důvodu, že pokud by policie potřebovala někde pomoc, ať už z důvodu nějaké mimořádné události a podobně, tak by měla kam sáhnout do nějakých záloh, které by byly vlastně k dispozici jim potom k ruce a posílili by ty hlídky, mohly by sloužit třeba 1+2 nebo 1+3 a tak dále. To znamená jeden policista plus k němu nějaká další hlídka, která samozřejmě by byla vycvičená. A právě tím právním rámcem se jaksi myslí to, že ti lidé, kteří by byli takto organizováni a byli v těchto spolcích, tak by chodili na nějaké pravidelné cvičení, tím, že by se tam cvičila například i součinnost policií České republiky. Takže měli bychom tady v podstatě takovou nějakou národní gardu. Jasně. Něco podobného, jak je o Spojených státech. To znamená, že jestliže by to bylo pod příslušných policie nějakého, takže by to bylo v podstatě pod ministerstvem vnitra, jak se o tom hovořilo, což by znamenalo, že by nemohli ti domobranci být vysíláni eventuálně na žádné zahraniční mise. Tak teď nám to vypadlo. No, já už vás slyším. Tak, teď to chvíli. No, slyšíme se, já už vás taky slyším. Takže... No, krátkodobý výpadek, nevím, z jakého důvodu. Krátkodobý výpadek, já taky nevím, ale už to v podstatě funguje, takže uvidíme. Tak já nevím, co jsme slyšeli naposledy? Vy jste tam říkal o tom, že tam budou ty hlídky a já jsem právě říkal s těmi policisty a já jsem říkal, že ty jestli to budou ve spolupráci s policií, takže by to bylo jako revidováno nebo evidováno pod ministerstvem vnitra, čímž by odpadla možnost vysílání do zahraničních misí, kdyby to bylo třeba pod ministerstvem obrany, tak to jsem říkal. No, to jsem sice neslyšel, ale AOK, máte přesně pravdu, protože pod ministerstvem vnitra je to záležitost vnitřních záležitostí České republiky, to znamená vnitřní bezpečnost České republiky. A samozřejmě tito lidé, kteří si chodí zastřílet na střelnici, byli by takto organizováni nebo jsou organizováni v nějakých branných spolcích i mysliveckých jednotách, tak jsou to lidé, kteří samozřejmě umí střílet a navíc by alespoň nějakým způsobem potom, kdo by se na tom chtěl podílet a kdo má tento výcvik nebo si cvičí i třeba té domobraně nějakým způsobem, tak ti by mohli právě takovýmto způsobem sloužit například v případě nějakého rabování nebo nějaké bezpečnostní situace, tak by skutečně mohli potom sloužit i s příslušníky místně příslušné policie České republiky. Tak to byl ten jeden zákon a další zákony, pokud byste mohl rozvést ten sněmovní, senátní návrh toho ústavního,
na tu obranu. To mě velice zajímá, protože takový zákon by v podstatě umožňoval lidem se účinně bránit při třeba bránění svého domu před nějakými lupiči a zloději nebo při napadení. Je to vlastně takové potvrzení té skutečnosti, že skutečně každý člověk, a je to v lidských právech a bylo by to i v ústavě zakotveno, že každý člověk může na svou obranu použít zbraň. Samozřejmě tou zbraní se nemyslí jenom střelná zbraň, ale samozřejmě může být jako zbraň použit pepřový sprej, může být použit nůž, v podstatě kámen, cokoliv, ale už je to zakotveno v základních lidských právech, ať je to svoboda projevu, i když my mnohdy vidíme, že se to tady jakoby nás, bych řekl, nějakým způsobem překrucuje ta svoboda slova a ne všichni mají tady právo na tu svobodu slova. Je tedy na nás, abychom si to vymáhali, tu svobodu slova. Skutečně tady se řeší nějaké předsudečné nenávistě a vytváří se tady technikus, terminus prostě takový, že sice něco takového není v trestním zákoníku, ale my se to tam snažíme dostat nějakou předsudečnou nenávistí, což samozřejmě dělá ministerstvo vnitra. Spolupráci s nějakými univerzitami, že vymýšlí takovéto termíny, ale zatím trestní právo takový paragraf skutečně nezná. A já bych byl velmi rád, aby toto právo na držení zbraně a její možné použití na svou obranu, aby skutečně bylo zakotveno jako ústavní právo, protože to přece jenom bude i posilovat ty lidi, kteří budou nuceni se bránit, nikoliv, že by na někoho chtěli útočit, ale skutečně budou nuceni se bránit. Vidíme bohužel na západ od nás denodenně. Nám se tady pořád vyčítá, že někoho strašíme a že tady nikde nikdo není a že se tady vlastně nic neděje, ale máme tu několik vlašťovek, ať už se tady jedná o zvrhávání lidí pod metro, pod soupravě metra, to už se tady stalo v České republice a tam se tedy i brání tomu, že v rámci té politické korektnosti se skutečně tady neříká etnicita těchto pachatelů. A to samé tady proběhlo s tím znásilněním v Litoměřicích u té 15-leté dívenky. A všichni víme, jak to dopadá potom ty tresty. Takže ty tresty jsou na méně než spodní hranici, minimální. A vždycky se to svede na to, že ten útočník vlastně není zcela při smyslech a že má schizofrenii nebo že to je blázen a tak dále. No tak je pravda, že normální lidi takovéto věci, nebo takhle normální civilizovaní lidé takovéto věci nepáchají. Tady asi cítíme, jo. Ale bohužel tady bych si spíš tipnul na to, že to je jejich nějaký národní zvyk. Ano, to je, ani ne národní, jako etnický. Ano. Protože tady napříč těmi národnostmi, napříč tím je to etnikum, které to zřejmě má jako obyčejnou normální běžnou věc. No a jak vidíme, považuje to za normu. U nich se to možná považuje za normu, u nás to normou není. Zrovna není. Tak jako u nás nejsou normou pedofilní svazky s 12-letými dívenkami. Nicméně v Německu tam už neplatí klasické právo, tam už pomalinku začíná platit šaria a už se infiltrovalo i do těch jejich zákonů, kdy tedy lidskoprávní aktivisté v rámci toho naříkání, že vlastně oni nemají ty práva podle sebe a tak dále, tak už jim tam i v Německu ustupují a dokonce akceptují i tyto pedofilní svazky. Ano, ale je přesně jenom u té jedné, u toho jednoho etnika, protože majoritní společnosti tam ne, to samozřejmě. Tam to přitvrdili. Jo, tam, panečku, nám musí být přísnost, takže je to všechno směšné, co se teďka děje. Ale ještě by mě zajímala jedna věc, pane poslanče. V současné době, než se dostaneme k dalším tématům, je před volbami a důležitými volbami právě kvůli tomu Senátu, ale i kraj je důležitý, ale hlavně především Senát, protože pokud v tom Senátu budou sedět títíž lidé, kteří tam sedí nyní, no tak se to tady nezlepší, protože to budou zamítat a proto mi tak překvapil ten jejich návrh, senátní návrh na to zakotvení ústavního práva, na to právo obrany. Ale já jsem teďka se dá očekávat, že se budou zvyšovat útoky na SPD.
Pane poslanče, já jsem dostal informaci z velmi dobře informovaných míst, že budou pronikat infiltrovaní jedinci, vyškolení jedinci do různých organizací SPD s jediným účelem, a to je rozklad SPD zevnitř. Vy jste předseda bezpečnostního výboru sněmovny, takže o té bezpečnosti něco vidíte. Nevím, já jsem se to dozvěděl teď, nedávno, takže jsem ještě o tom nestačil s předsedou mluvit, ten tady bude příští týden ve středu, tak to říkám vám, zdali má SPD, a mohlo by to být vaše parketa, nějaký mechanismus na prověřování lidí nově příchozích, protože jak stoupají preference a ty stoupají, to přiznává i mainstream, tak tam bude větší zájem lidí se tam hlásit. Ale je tam veliké nebezpečí těch infiltrátů a právě jsou už indicie, že jsou to vyškolení lidé, kteří přesně budou vědět, jak a co mají dělat, jak se mají chovat, aby SPD zevnitř rozkládali. A mě by zajímalo, zdali máte vypracované nějaké obranné mechanismy, anebo zdali se budete muset k tomu přizpůsobit a budete muset začít prověřovat trochu více a dohloubky lidi, kteří se tam hlásí jako členové. Co na to řeknete? Víte, my tam máme ve stanovách takovéto dvoukolové členství. To znamená, že člověk se přihlásí, zaregistruje se tedy přes internet a pak ho po nějaké době osloví nějaký místní koordinátor na místní úrovni, domluví se s ním schůzku a nějakým způsobem potom chodí na ty schůze, ať už to jsou krajské schůze, anebo ty místní schůzky těch místních organizací. Ten člověk obvykle za nějakou dobu se nějakým způsobem vyprofiluje s tím, že buď má zájem tedy v SPD být a nějakým způsobem pro SPD pracovat, a nebo ne. Je pravda, že několik lidí takovýmto dojmem, jak jste to popisoval, působilo v SPD, ale díky tomu, že máme poměrně dobrou členskou základnu a jsou tam opravdu ti lidé, kteří tady to opravdu dělají opravdu srdcem, protože jsou to vlastenci a nechtějí, aby se tady děly takové věci jako na Západě, tak právě tito lidé jsou zárukou toho, že pokud tam přijde 1, 2, 3, 5 lidí do té místní organizace a nemyslí to skutečně takhle dobře a naopak tam jsou třeba nasazeni, aby nějakým způsobem škodili, tak ono se to vždycky vytříbí na té konferenci, anebo po nějaké době buď sami odejdou, anebo se skutečně odkopou tím způsobem, že nefungují pro SPD, ale naopak ho poškozují. Takže s tím jsme schopni se vypořádat. Já si myslím, že se to děje i v jiných politických stranách. Nicméně SPD si tady na to musí dávat skutečně velmi, velmi velký pozor, protože potom to jsou právě ti lidé, kteří SPD jakoby navenek poškozují a velmi poškozují, i když sice sami sebe označují za spasitele, tak mnohy tomu není tak. A no, je z toho smutno. No mě taky právě, a já když jsem dostal tuhle informaci, protože se nejedná o krajské a senátní volby, teď jedná se o volby sněmovní, které jsou od podzima za rok, to je za rok a 3 měsíce, nebo 2 měsíce, a právě oni ti lidé, když jsou školení, tak se neodkopou. Tam já se právě domnívám, a to je moje otázka na vás, jako na člověka, který se tou bezpečnostní zabývá, zdali by nestálo za to vypracovat nějaké, já nevím, nějaké ochranné, já neumím se představit, opatření, protože ti lidé, kteří tam přijdou, infiltrovaní, vycvičení, tak ty se nebudou odkopávat hned. Naopak, ty budou velice aktivní, velice dobří. Oni se odkopou až v době, kdy to bude nejvíc napjaté, to znamená v krátké době, třeba měsíc, 3 neděle před volbami. A to potom může poškodit tu stranu i na několik procent, ten pokles. Podívejme se na
ČSSD kdysi v minulosti a na jejího předsedu Paroubka, kterého označili jako pedofila, jo, nakonec se samozřejmě ukázalo, že to pravda nebyla, ale on přišel zhruba o 7-8% lidí, kteří tomu uvěřili a nevyhrál volby, stal se tam ten pad. Takže z toho důvodu já se právě ptám, zdali nějak nespřísní SPD, já myslím systémově, to nějaké opatření, aby se tohle nedělo, protože to je veliké nebezpečí, pane Kotene. Je to obrovské nebezpečí, nicméně, co se týká sdělovacích prostředků České televize a dalších médií, tak tam skutečně tady máme volný mediální trh. Za druhé, doufejme, že aspoň Rada pro rozhlasové a televizní vysílání začne nějakým způsobem řešit ta prohlášení České televize. Víte, oni se tady točí, já bych to nazval, tendenční pořady. Pokud se podíváte na rok 1989 a o tom, jakým způsobem se tehdy informovalo o 17. listopadu, tak mě mnohdy, pokud se točí tedy reportáž reportérů ČT o SPD a o tom jací jsme extrémisté a jak ministerstvo vnitra vydalo další zprávu o extrémismu, tak já skutečně vidím ty aktuality z toho 17. listopadu a jsou to stejné metody, jsou to podobní lidé a oni skutečně dělají tyto pořady. Není to náhoda, zrovna tak jako to načasování reportáže a jaksi vypracování souhrné zprávy o extremismu v České republice o SPD, tak to také není náhoda. To je dlouhodobá práce a dlouhodobá predikce sociálně demokratických ministrů, protože oni jsou si velice dobře vědomi, že my jsme je vlastně o ty jejich procenta připravili. Tím, že oni kopali do svých voličů. Oni je neslyšeli a říkal to i Jarda Foldyna, oni se naprosto odcizili svému programu. Sociální demokracie, to znamená politika pro lidi, pro obyčejné lidi, pro lidi práce. A to oni přestali dělat. Oni tady začali zavádět inkluze, oni tady začali zavádět nějaké manželství pro všechny. Oni by tady nejradši zavedli já nevím co, ale těm lidem, ti lidé chtějí mít práci, chtějí platit daně a chtějí se mít dobře. A ne, aby je někdo omezoval, svazoval a kašlal na ně. To přece nejde. Já vím. To jako politika musí být pro lidi, musí být vždy podpora rodin s dětmi. Těch slušných lidí, kteří dělají, pracují, platí daně, děti dávají do školy, aby z nich byl řádný občan. A ten občan potom bude zase znovu odvádět toho sociálního systému a bude znova generovat daně pro ten stát. A my tady děláme pravý opak. My tady v podstatě generujeme určité skupiny obyvatel, kteří v podstatě nikdy v životě nepracovali. A jediné, co vyrábí, tak je jedno dítě za druhým, ale bohužel je nedávají ani do škol. Ano, už je tady třetí generace. To je strašně špatně. Kdyby ti občané dávali děti do škol a ty děti se učili, vyučili, dělali řemeslo, platili daně a pracovali, není nejmenší problém, ale my tady přece nemůžeme generovat perpetuum mobile lidí, kteří nebudou pracovat, budou jenom na sociálním systému, i když mohou pracovat. To přece nelze. My už tady máme dvě generace těch lidí. Tady nebavím o nějakém etniku. Mluvím tady obecně o lidech, kteří zneužívají náš štědrý sociální systém. A já jsem jenom dodal, že ti lidé, a zase neuvádím etnikum, protože znám i lidi, čisté Čechy, kteří už druhou generaci nikdy nepracovali. No, otec bohužel, i ano, syn. Máte pravdu. A tam u toho etnika cikánského, tak tam řekl bych, že už začíná třetí generace nepracovat, protože už i ty děti, které by se měly teďka něčím vyučit, nebo to tak, když se jich zeptáte, byla anketa, já jsem ji viděl, tak oni vůbec nikdy, ty děti, neuvažují o tom, že budou chodit do práce
ale budou si chodit pro peníze na poštu. Tohle to říká no. už třetí generace lidí, kteří jsme se tady takhle vychovali, bohužel. Je to skutečně chyba těch předchozích vlád, protože lidé skutečně, pokud mohou pracovat a nejsou invalidní a tak dále, tak já mám mnoho přátel, kteří mají nějaké postižení, jsou invalidní, ale vůbec by je nenapadlo, aby nepracovali. Oni naopak tu práci chtějí a chtějí se zapojit. Ano. Takže já tady vidím ty dvě strany mince. Ti, kteří třeba tak dobře nemohou, ale přesto pořád pracují. A potom ty, kteří mohou, ale programově nepracují. Takže to je skutečně potřeba změnit. A jediné, o co se tady jedná, tak skutečně bez práce nejsou koláče. To je staré české přísloví. Myslím si, že to platí. A další přísloví české řemeslo má zlaté. No. Zatím si skutečně stojím. A musím říct, že i za toho minulého režimu, to skutečně říkali i lidé, které bychom dnes označili za nomenklaturní kádry. Hmm. Oni si toho tehdy byli velice dobře vědomi. A já jsem šel na střední obor s maturitou, učil jsem se pro okresní průmyslový podnik. Představte si to, že podnik za mě zaplatil asi 70 tisíc. Pokud bychom to 10x vynásobili, tak to vyučení v dnešní době by stálo zhruba 700 tisíc. A můj zákonný zástupce, tehdy otec, protože já jsem šel na školu, ještě jsem nebyl vzletilý na střední, tak podepsal za mě papír, že v případě, pokud bych nepracoval po svém vyučení 5 let pro ten podnik, ano. bych musel tu částku zaplatit. No. Tak to bylo tehdy v tom režimu, který tady byl. No a podívejte se dnes, a oni tehdy preferovali skutečně, aby ten podnik si vychoval ty své pracovníky. Já bych byl velmi rád, pokud by se tady ten systém obnovil, oni už některé firmy, byť zahraniční, některé i naše, už takovýmto způsobem formou stipendií si ty pracovníky zajišťují, protože skutečně dovoz levné práce ze zahraničí, to tady asi ten problém nevyřeší, možná v nějakých montovnách, ale já jsem v Kraji Vysočina i v komisi pro podnikání a výchovu a ve finančním výboru. A když se dívám, kolik na celou Vysočinu se učí elektrikářů za rok, kolik jich přibyde, to jsou jednotky kusů. Například v předloňském roce bylo asi 8 elektrikářů na celou Vysočinu. Plus, že se šli učit. Ještě se to je neví, strašně to budou malé dělat. Číslo. A je to spousta dalších profesí. Já to beru podle sebe, protože jsem vlastně mechanik elektronik, ale těch dalších profesí, jako jsou automechanici, dneska tady každý jezdí autem, má několik rodina aut a nemá to pomalu kdo spravovat, prostě těch mechaniků, kteří jsou skutečně šikovní a prošli nějakou školku, taky málo. To samé kuchař, číšník, taky málo. Prostě všech těchto učebních oborů se učí strašně málo dětí. Já si myslím, že to skutečně musíme změnit. A je to i v té podpoře státu, i kraje, i na té krajské úrovni, protože tyto střední školy obvykle zřizuje kraj a tam si myslím, že je velký prostor pro to zlepšení, nějakým způsobem i motivovat děti a rodiče, aby je dávali tady na ty obory. Protože nám se tady stane v celé České republice, že nám nebude mít kdo spravit plynový kotel, nikdo nám neudělá topení, nikdo nám nepoloží střechu, nikdo nám nespraví zásuvku, vypínač, prostě nic. No ano, je to problém sehnat už dneska řemeslníka. Mně to povídejte, stejně jako každému, kdo má rodinný domek. Dneska sehnat schopného instalatéra, když ano. máte problém, no. Je to neskutečný problém. Klempíře stavebního jako také. Takže ano, takýmto způsobem bychom měli postupovat. Na rozdíl třeba od pirátů, kteří by nejradši dávali maturitní vysvědčení už rovnou s rodným listem. No, tak to je naprosto extrémní situace. Já si ani nemyslím, že to, co navrhuje pan ministr školství Flaga ohledně toho, že by se mělo přestat na maturitě známkovat a mělo by se tam napsat tedy jenom prospěl nebo neprospěl, tak to si myslím, že přestat rozlišovat to, jestli se skutečně za celou dobu toho studia jednalo o dobrého studenta, průměrného nebo flinka,
tak to skutečně bych řekl, že cesta do pekel a jenom to navazuje na tu nepovedenou inkluzi, která tady byla zahájena za paní ministryně Valachové. On to tehdy velice dobře popsal pan prezident, sice za to byl velmi, velmi těmi neziskovými organizacemi a těmi, kteří z toho mají nějaký profit, kritizován. Nicméně on to tehdy pojmenoval naprosto přesně. Pokud jede kolona automobilů, tak ta rychlost té kolony se řídí podle nejpomalejšího vozidla. Vždycky. Ano, tak to vždycky. A to samé probíhá bohužel i v té výuce. To znamená, ty děti, kdyby byly skutečně ve zvláštním školství, a to my jsme měli skutečně propracováno naprosto perfektně. Ano, měli. Tak z těch dětí byly naprosto perfektní řemeslníci. Oni skutečně byli výjimeční v tom, co potom dělali, ale pokud je budete se snažit předělat a ty děti budete chtět, aby byly matematické olympiádě první, tak bohužel nikdy nebudou. Bohužel nikdy nebudou. Ale může z nich být naprosto perfektní řemeslník nebo kuchař, číšník, cokoliv. Rozumíte? No, je to tak. A to je právě to neštěstí. To je neštěstí toho českého školství, které se dalo na cestu inkluze, protože ti lidé, kteří skutečně mohli dělat perfektní řemeslo, tak jsou teď vedení k něčemu úplně jinému, co je ani nebaví. Ale hlavně nenajdou... Potom to uplatnění v té práci tak bude daleko, daleko horší než v těch praktických školách. Oni nenajdou uplatnění, zatímco kdyby dělali nějaké to řemeslo, tak by je to i vnitřně uspokojovalo. Já vám řeknu příklad. Úplně jsem byl před časem, když jsme potřebovali něco udělat s okapy, tak nám to dělali dva mladí kluci, kteří dělali úplně náhodou, jsme se k ním dostali a ty byli naprosto perfektní a podařilo se jim to, protože to bylo docela složité, podařilo se jim to udělat a bylo na nich vidět, jak jsou pyšní na svou práci, protože ta práce je uspokojovala. A teď si vemte, že ti kluci, já jsem se ptal a oni říkali, že se jim to ve škole nešlo, tak se šli učit na tohleto. Oni si dost vydělají, protože jsou velice žádaní, dělají dobře, dělají za slušné ceny. A co by dělali, kdyby šli na nějakou obchodní akademii a měli tady maturitu bez známkování a bez zkoušky z matematiky, jo? A co by asi, jak by se uplatnili? Vždyť oni, tihleti piráti a podobní šílenci, oni, pane Kotene, ubližují té mladé generaci, která nemá na to vyštudovat vysokou školu. Oni jim ubližují těm lidem, protože ti lidé, kdyby se vyučili, tak si budou žít víc než slušně. Já si myslím, že, a navážu zase na to, co jsem říkal, už tehdy se říkalo v těch 70. letech, nebo na konci 70. let, na začátku 80. tak oni to tehdy taky říkali, řemeslo má zlaté dno. Já si pořád myslím, že to stále platí. Stále to platí. Kdo dělá dobrou práci, práce ho baví, tak je vždycky velice dobře zaplacen a v dnešní době to skutečně platí dvojnásob. A ty čekací doby, ať už je to instalatér, klempíř, pokrývač, cokoliv. Cokoliv. Elektrikář. Všechny tady ty řemesla jsou nedostatkové. I proto se třeba ty stavby, které tady stavíme, tak neříkám, že jsou třeba ve skluzu, ale ještě ti původní řemesníci, které tady vyprodukoval ještě ten bývalý systém, tak oni jsou v současnosti, se dá říct, 50+. Ano. A začínají nám krutě scházet. Odcházejí nám do důchodu. Dělají ještě v důchodu, ale nemůžete chtět po 70-letém důchodci, aby lezl po střeše a dělal hromosvod. To prostě nelze. I když najdou se takový, kteří jsou skutečně takhle zdatní a baví je to. Můj bratranec měl dědečka, který tehdy v tom režimu, který byl po 48. roce, tak on to byl stavitel a se samozřejmě neodpouštělo, protože měl několik domů na Vinohradech. No a dopadlo to v podstatě tak, že mu tehdy nevyměřili žádný důchod, takže on musel ještě ve svých 78 letech dělat na stavbě, že lezl z pokrývači a podával jim tašky. Nicméně vydržel poměrně dlouho, protože umřel někdy po 90
asi ve 92 letech. A vždycky ještě ze srandou říkal, že komunisti se mu postarali o dlouhověkost a o jaksi dlouhé zdraví, protože on se pořád hýbal. Ano, ano, musel. Tak protože jsme se teď zapovídali, tak já bych se vrátil k tomu dalšímu tématu. A to by mě zajímalo váš názor, ne stanovisko SPD jsme slyšeli, ale váš soukromý osobní názor jako Radka Kotena na to, řekl bych, pro Českou republiku dehonestující vejlet senátora Vystrčila. Já se omlouvám, jestli někdy použiju slovo vyskoč, ale mě ten člověk hrozně připomíná Pepka Vyskoče. Tak co tomu říkáte? Já jsem si vždycky říkal, že snad to ty politiky jdou lidé, kteří jsou rozumní, ale když vidím a slyším pana senátora, a je to předseda senátu, sakryš, tak o tom pochybuju. Víte, já na to mám takový názor, že politiku České republiky by skutečně mělo dělat ministerstvo zahraničních věcí po dohodě s vládou. A jak jsme viděli už u ODS několikrát, zejména tedy v městské části Řeporie, tak ODS bohužel nedokáže uchopit své členy takovým způsobem, aby tedy nechali tu zahraniční politiku skutečně na ministerstvu zahraniční a vládě, protože ta je nějakým způsobem vytyčená. A viděli jsme to právě hlavně u pana Novotného, který vyhlašoval Ruské federaci válku, chtěl věšet pana Lavrova, ministra zahraničních věcí Ruské federace a tak dále. Mě to strašně mrzí a ono nás to poškozuje a ve svém konečném důsledku to vlastně poškozuje i tu samotnou ODS, tady ty věci. A já teď nejsem schopen nějakým způsobem odhadnout, co to přinese dobrého a co to přinese špatného pro Českou republiku, ale minimálně si myslím, že tady čínská strana dala nějaké protestní noty. Samozřejmě my jsme suverénním státem, to by tak mělo být. Bohužel v některých těch částech se mi to jeví, že až tak suverénním nejsme a platíme za to, že někomu chceme dokázat, že tedy jsme schopni se vzepřít a dělat něco úplně jiného. Nicméně nevím, co nám to přinese dobrého. A asi nic. Ono se to ukazovalo už i v těch 90. letech tím, že pan Havel dělal nějakou politiku. Bylo to pěkný, přijelo sem pár lidí, ale já si spíš myslím, že bychom měli dělat jaksi pro ekonomickou politiku, aby Česká republika měla dobrou obchodní bilanci, aby obchodovala se všemi státy, nedělala na schvály, nedělala rozbroje, nezasahovala do záležitostí cizích států, aby jim dokonce tedy neradila, jestli mají udělat Majdan nebo nemají udělat Majdan. Já nevím, už bych to tedy vůbec nedotoval, protože my tady máme spoustu potřebných lidí. Já jsem dneska se setkal s lidmi, kteří mají nějaké postižení a skutečně tam ty peníze fakt kriticky chybí. Oni prostě mají jenom vozíky jako bez elektriky. Teďka já jsem se s tím zkoušel, je to asi kilometr a půl a musím říct, že sem bych nasměroval ty peníze, které my dáváme na bohulibé účely někde v Africe nebo v Rusku. Jsem bych nasměroval ty toky peněz, protože my tady máme dost svých potřebných lidí a my ty peníze dáváme někam úplně jinam, jenom abychom jaksi vypadali dobře, že jako my chceme někde zavíst demokracii, ale jako já si myslím, že některé věci jsou skutečně v gesci toho národního státu. My pořád říkáme, že my jsme suverénní. Tak proč pro Boha zasahujeme do zájmu a do voleb jiné suverénní země? Já tomu opravdu nerozumím. Tak oni nejsou suverénní nebo mají tam prostě ten systém takový, jaký tam má. Já tady vůbec, teď narážím na Bělorusko, já vůbec nebudu tvrdit, že to není autoritativní režim. No samozřejmě, že je. Ale my jim přece nemůžeme radit, jak mají žít. Je to jejich režim.
Přesně tak. Ale co říkáte na to? Vy jste říkal, že by měla zahraniční politiku, naprosto s tím souhlasím, měla dělat ministerstvo zahraničí a vláda. Ale pane Kotene, jak může dělat ministerstvo zahraničí dobrou politiku, když v podstatě ministr zahraničí je asistent europoslance, který ho řídí? A já bych sám ohodnotil, aspoň podle jeho kroků, pana Petříčka jako nejhoršího ministra zahraničí všech dob, co vzniklo Československo v roce 18. A to je co říct, když si vezmeme, že ministra zahraničí dělal dokonce i Karel Schwarzenberg. Tak já ho považuji, pana Petříčka, za ještě horšího. No, ta zahraniční politika se opravdu vymyká, ale i v tomto případě té cesty na Tajván, tak zareagoval si myslím ještě poměrně slušně s tím, že teda tvrdil, že to není oficiální stanovisko České republiky a tak dále, tak to alespoň tak zareagoval tady v této věci. Už tady opominu, že co se týká zasahování zahraničních věcí do věcí Běloruska, no tak to samozřejmě. Já si pořád myslím, že my máme skutečně svých potřebných dost. Dneska jsem si to vyzkoušel na vlastní kůži a skutečně ti lidé, kteří pracují s těmi, tak je to opravdu velmi těžká práce. Já vím. Je nutné tuto práci skutečně zaplatit a to jsou potřeba skutečně prostředky. Máte naprosto opravdu, mě to nemusíte vysvětlovat, já to znám. Ale teď se vrátíme k tomu Bělorusku. Já jsem, když jsme se dozvěděli, nebo veřejnost se dozvěděla, že my platíme z daní našich daňových poplatníků, kteří ani jeden z těch daňových poplatníků, teda myslím ty normální, nedal žádný původ k tomu nebo povolení, aby se jeho peníze dávaly přes neziskovku nějakou českou při televizi, neziskovce do Běloruska, aby tam dělala podvratnou činnost. Tak když tohleto odhlédnu, tak ale jakým právem my se můžeme takhle vměšovat do nějakých jiných států? Vždyť na to přece pamatuje mezinárodní právo. Pane Kotene, co kdyby nás ten Lukašenko, ať je jaký chce, ať si tam dělají, co chtějí. Já vím, autoritářský stát, to je jejich věc. Ale co kdyby nás zažaloval u mezinárodního soudu pro prokazatelné vměšování do politiky jiného suverénního státu? Teď my se to museli prohrát. No, to je právě celý problém s těmi všemi neziskovými organizacemi. Já samozřejmě budu vždycky podporovat neziskové organizace, které se budou starat o tělesně postižené, o nemocné a tak dále a tak dále. To má rácio, jsou to i nějaké spolky, neziskové společnosti, hasičské jednoty, myslivecké jednoty a tak dále. Včelaři, všechno super, zahrádkáři. Ale my tady máme spoustu neziskových organizací, které mají politické cíle. Tak, politické. S těmito neziskovkami, ať už se jedná o Milion chvilek, nebo Bčko teďka na Majdanu v Bělorusku. A my jsme samozřejmě jako SPD podali jeden poměrně zajímavý návrh. Byla to novela občanského zákoníku, kde tedy by bylo ošetřeno, aby neziskové organizace, které mají příjem ze zahraničí vyšší jak 5000 euro, tak museli mít povinně transparentní účet, na který by se každý občan České republiky mohl podívat, na ty finanční toky, kdo do toho přispívá jmenovitě, jak jsou ty prostředky využívány, no ale to nám neprošlo. Neprošlo nám to a česká vláda pod vedením Andreje Babiše nám to v rekordně krátkém čase zamítla a od vlády dostal tento návrh zamítavé stanovisko po 12 dnech od toho data, kdy jsme to vložili do systému poslanecké sněmovny. Takže na jedné straně některé zákony čekají na projednání několik let, ale pokud se jednalo o zákon o neziskových organizacích, kde jsme chtěli pouze transparentní účet, aby se ty peníze nemohly nosit v igelitkách, protože tam byl samozřejmě zakázán hotovostní příjem pro ty neziskové organizace a chtěli jsme transparentní účet,
tak podle vyjádření vlády jsme bránili volnému pohybu peněz v Evropské unii. Ale vždy ten volný pohyb peněz tady je. Jistě, kdy se jednalo pouze o to ztransparentnění. No, tam je evidentní snaha vidět, byla tam evidentní snaha, jak se bojí ta vláda, ANO, ČSSD a KSČM, jak se bojí těch neziskovek. Viděli jsme to nakonec, i když se snažili ministryně financí Schillerová snížit neziskovkám o 3 miliardy peníze, hovořím o politických neziskovkách, tak Šimon Pánek se mohl přetrhnout, jak řval, a Andrej Babiš couvnul, hodil to všechno, jak je jeho zvykem, na paní ministryni, která to udělala po jeho příkazu. No a ty 3 miliardy se do toho rozpočtu vrazili zpátky, takže dneska to dělá pro letošní rok 15 miliard. No, tak ty peníze, které tečou do neziskového sektoru, tak jsou obrovské, ale bohužel většina z těch peněz nejde na pomoc potřebným, ale jde bohužel těm politickým neziskovkám, které prostě spíš ty peníze spotřebují na ten svůj vlastní provoz. A oni to jsou spíš ziskové organizace, protože získají nějaký zisk od toho státu a pak ho v lepším případě ho projí, v tom horším případě ho používají potom na nějaké majdany, ale mě to principiálně vadí, protože jsou to zase peníze daňových poplatníků a ty peníze ten stát vynakládá skutečně velmi, velmi neefektivně. Těch peněz, které jsou využívány v České republice neefektivně, je strašná spousta. Strašná spousta, to bychom tady mohli mluvit hodiny, hodiny a mohli bychom se bavit, co by se dalo kam přerozdělit a tak dále, ale je to neřešitelné, pokud vláda systémově s tím nebude chtět nic dělat a bude nám zamítat naše návrhy. My potřebujeme skutečně větší podporu obyvatel, potřebujeme, aby byť i na té krajské úrovni, tak aby šli skutečně všichni naši podporovatelé k volbám a vyjádřili ten svůj názor, protože přece nemůžeme už to tady nechat drancovat déle, to přece nejde. Musíme nějakým způsobem snížit deficit státního rozpočtu a teď po tom koronaviru to byla ideální příležitost udělat zase další velký mejdan. Já to nazývám velkým mejdanem, protože půl bilionu dalšího státního dluhu, to teda opravdu, to je pecka. To je pecka. Já bych jenom dodal, pane Kotene, nejenom v krajských volbách, aby šli příznivci SPD hodit tam hlas pro jedinou vlastenskou stranu, ale především senátních, protože dokud v Senátu budou převažovat tito gauneři, kteří tam jsou, a teď se omlouvám čestným výjimkách, například Jaroslav Doubrava, tak a další, asi dva, tři, tak ti ostatní, no to je politická zběř. A pokud nepůjdeme k volbám do Senátu a nebudeme volit ty senátory, kterým budeme věřit, tak se to nezlepší? Máte pravdu, ono se to v současnosti skrývá za výrazem liberál. Liberální demokracie, liberál. Ano, ano. Tak pokud slyšíte takové slovo, tak už to je skutečně napováženou, protože kdo se označuje za liberála, tak je to já tomu mám různé historické konotace a vždycky to dopadlo špatně. Skutečně je potřeba to vyměnit, je to potřeba vyměnit a musíte víc rozumných lidí a víc zástupců SPD, protože já se taky jinak to všechno skončí špatně. Mně se taky lidi ptají, no a jak já mám poznat, že to je dobrý senátor nebo není? Já říkám, já to mám vyřešený, tohle ten problém jednoznačně. Já jsem přesvědčen o tom, že SPD by špatného člověka jako senátora nenavrhovalo. Tak jestli jsou volby v tom, kterém okrsku, senátní u nás teda ne, tak volte kandidáta za SPD, protože jiné strany, vlastenecké strany, ani nevím, jestli vůbec ty senátory dávají, ale jsou hlavně, jsou tak, řekl bych, malé, nevýznamné, že stejně ti senátoři nedostanou, nebo ty kandidáti nedostanou tu podporu. Na rozdíl od SPD, kdyby tu podporu měli
a mohli dostat? My máme za kraji Vysočina, za Žďárský okres, tak máme naprosto perfektního kandidáta. Ono to je tedy i v ostatních krajích, ale tam ty lidi neznám osobně, ale u nás kraje Vysočina, tam máme Bohuše Kasala. To je člověk, který skutečně, bych řekl, je člověk naprosto perfektní v jedné věci. On utek z této republiky, protože ten systém on tady nevyhovoval, už někdy v roce 86-87 utekl tehdy do Ameriky. Měl nějakou dřevařskou školu a on si tam dodělal asi 4 nebo 5 škol. Vyučoval v Pensylvánii na univerzitě po celém světě. Je to člověk, který dokázal v podstatě tolik věcí, co se snad ani za jeden život. Já mu tam ani nemůžu psát ty tituly, protože on tam nestačí řádkama na ty tituly, protože je profesor, doktor, já nevím, co všechno, inženýr, stavební. A on pracoval tady v těch dřevařských technologiích i v těch stavbách, vyučoval to a on má tu mezinárodní dimenzi, to znamená, on ví, jak fungují zákony v Americe, on ví, jak fungují zákony v Německu, protože teď poslední 4 roky učí na univerzitě v Braunschweigu v Německu. A on má právě i ty věci, které se tam teďka dějou, tak on je vidí na první dobrou. A on ví, že to není dobře. On ví, že by bylo špatně, kdyby se to začalo dít tady. Takže to je ideální člověk, který má naprosto mezinárodní přesah. A přitom je to vlastenec, je to Čech každým coulem a je schopen pro to udělat všechno. Tak aspoň tady takže ty své znalosti může převést potom do toho Senátu naprosto perfektně do těch zákonů. Všechno prostě ví. Tak pane Kotane, máme 20. hodinu. My si dáme teď 4 hodinky přestávku a vy, vážení přátelé, můžete teď už psát SMSky s dotazy na pana Kotana nebo připomínky. Nebo i na mě samozřejmě. Na známé telefonní číslo studia Beta, tedy 731 720 756 a o 4:09 můžete i přímo do vysílání volat. Pane Kotane, já vám zatím děkuju za první hodinu povídání a po přestávce se budu těšit opět naslyšenou ve 4:09. Naslyšenou. Je po přestávce a já volám pana Radka Kotana, slyšíme se? Slyšíme se bezvadně. Takže ještě jednou dobrý večer. Pane Kotane, než dám prostor na vám, vážení přátelé, posluchači, tak mám na vás ještě jeden dotaz. Co říkáte tomu, že kardinál Duka požehnal praporu BIS a požehnal všem jejím pracovníkům, aby dělali s pomocí boží svou práci co nejodpovědněji? Tak co na to říkáte? No, tak to je informace, kterou ani nicméně, myslím si, že bezpečnostní složky státu jako takové, se budeme bavit o hasičích, o bezpečnostní informační službě, o vojenském zpravodajství, tak skutečně ti pracovníci, kteří tam pracují a odvádějí práci pro tuto zem, tak ti by skutečně měli mít nějakou zástavu a dělá se to tak, byl jsem na spoustě akcí hasičského záchranného sboru, kde se tedy žehnalo těm praporům a myslím si, že proto, aby tam dělali dobří lidé a prosazovali naše zájmy, tak je skutečně potřeba, aby tyto prapory byly osvěceny. Ale a teď odlížím od toho, jaká to je složka státu a tak dále, ale obecně si myslím, že je to dobrý zvyk a měli bychom tady tu tradici skutečně udržovat. Já teda nevím, proč zrovna BIS, když oni tam mají oddělení na špízování českých občanů. Takže já to beru skutečně obecně, protože my jsme byli někdy měsíc zpátky na svěcení a na výročí 30. výročí, někde to bylo 50., někde méně a bylo to výročí založení profesionálních hasičů, profesionálního záchranného sboru a transformovalo se to tehdy z dobrovolných hasičů a oni jim právě vyráběli podle heraldiky a podle toho místního určení vyráběli
ty prapory a vím, že je žehnali také. Já teda... Bylo to v podstatě proto, aby ti hasiči měli vždycky štěstí, aby se vrátili živí ze zásahu a tak dále. Takže já si myslím, že ta symbolika v tomto případě je, aby ti pracovníci té služby se vždycky vraceli ve zdraví domů. Tým hasičům to přeji, aby se všichni vraceli, protože ty dělají opravdu záslužnou práci. Já jsem, když jsem byl ještě v novinách, tak jsem psal pravidelně o práci jak profesionálních, tak dobrovolných hasičů. A abych se přiznal, tak jsem si ještě víc vážil práce těch dobrovolníků, protože ti to dělali všechno a nemálo ve svém volném čase a zadarmo. Takže měli moji velkou úctu. Což se nedá říct o pracovnících BIS. Aspoň mě tu úctu nemají. Tak, pane, to ten jdeme. Jinak ta informace byla z dneška. Dnes. Tak to jsem skutečně nezachytil a to jsem tedy pátral v dnešním monitoringu. A tady tu informaci jsem skutečně nezachytil. Pro mě je to tedy novinka a jsem strašně rád, že jste mi ji řekl. Ano, bylo to. No, byl tam dneska, tam byl. No. Tak, mám tady první dotaz, nebo spíš námět z SMSky. Zdravím Svobodné rádio a váženého hosta. Navrhuji opatřit uniformy českých vojáků a vozidla české armády na zahraničních misích nápisem Black Lives Matter. Považuji mise armády České republice v Mali a v Afghánistánu za otevřený projev rasismu a nebo za pokrytectví. Zdraví Jirka z Karlových Varů. Tak jak se díváte na stále naše účast v Mali, kde nedělají naši vojáci nic jiného, než že chrání uranové doly pro francouzské jaderné elektrárny. Protože 100% uranu z Mali jde do Francie a ty doly tam vlastní francouzské firmy. A naši vojáci to hlídají. I teď po tom puči vojenském. Tak co na to říkáte? Na naši účast v Mali a v Afghánistánu. Víte, já osobně si myslím, že ti vojáci, kteří tam jsou, tak odvádí dobrou práci, nicméně. A to je to důležité. Naše armáda byla vždycky určená jako obrana armáda pro obranu tehdy Československa, nyní České republiky. Já bych byl velmi rád, aby naše armáda byla schopna v budoucnu bránit větší území než území Středočeského kraje, a to po dobu delší než 10 dní. Protože tyto predikce udělala nějaká renomovaná společnost, která tedy to vypočítala, co bychom byli schopni ubránit pomocí armády České republiky. Bohužel to bylo ještě v době, kdy naši vojáci nebyli na zahraničních misích. Já si myslím, že armáda České republiky by měla skutečně bránit zájmy České republiky tady v České republice, protože náš momentálně tak trochu expediční sbor, ať už se jedná tedy o misi v Afghánistánu a nebo o misi v Mali, tak já to beru ze dvou rovin. Z té jedné roviny ti vojáci, kteří tam slouží v té misi, mají bojové zkušenosti z té oblasti, které by se daly samozřejmě využít i potom u nás pro obranu České republiky, ale já si myslím, že to těžiště práce armády České republiky je právě v České republice a přípravě na její eventuální obranu někdy v budoucnu a nikoliv v zahraničních misí pro cizí zájmy. Jo. Já vím, že ty zájmy, ať už se jednalo o Líbii, to nasazení, my jsme měli Irák a tak dále, ty mise, ti vojáci, kteří tam sloužili, tak po tom návratu já je obdivuju, že tam do toho vlastně vůbec šli, do těch bojových oblastí. Já si skutečně myslím, že armáda České republiky by měla sloužit České republice a bránit zájmy České republiky. A co se týká toho amerického hnutí, to je v podstatě jenom kvaziprojekt, opět kvaziprojekt. Vždycky se hledá nějaká rozbuška, aby vznikly nepokoje. Tady není žádný problém, že by policisté chtěli někoho trestat a někoho netrestat na základě
na základě barvy pleti. Ti policisté pouze stíhají zločince. Ať je to v Americe, ať je to v Německu, ať je to u nás. Bohužel, co se týká politických reprezentací, tak v Americe se to vymklo, protože komunální politici, vzhledem k tomu, že tam tu městskou policii, nebo jak bychom to pojmuli tady u nás, abychom se bavili zhruba tou řečí, kterou používáme, tu terminologii, kterou máme tady v České republice. My tady máme státní policii, tady policie České republiky a pak tady máme městské policie, kteří, ta městská policie je řízena těmi politiky, kteří jsou třeba starostové a tak dále. No a v té Americe to je zhruba podobné, takže tam jsou takzvaní federálové, to je federální policie, a potom tam jsou ty místní policisté, to jsou ty šerifové, a ty podléhají řízení nějaké té starostky nebo guvernéra a podobně. No. No, a to je právě ten problém, protože pokud tam je zvolen guvernér, který má, teďka navážu, liberální přístup ke zločinnosti, tak bude říkat, že prostě policii zrušíme a ti lidé si tady můžou dělat, co chtějí, ono to tady bude dobrý, protože to jsou ty správní lidi, že jo, a bude tady pořádek. No ale ono to tak nefunguje v životě. Prostě vždycky se najde nějaký gauner a teďka neříkám absolutně nic nového. Ti gaunerové mohou mít jakoukoliv barvu pleti. Proto do toho nepleťme rasismus. Ta policie tady je proto, aby většinovou slušnou společnost ochránila před gaunery. A říkám ještě jednou, nezáleží absolutně na barvě pleti. Záleží vždycky na chování toho jedince. Tak to je. Proto ty rasistické nápisy, že na některých životech záleží a na některých nezáleží, se mě bytostně dotýkají. Protože ti, kteří to píšou, tak páchají naprostá zvěrstva. Zapalují obchody, rabují, mlátí na potkání podle barvy pleti. Co říkáte na to, že se tento nápis nacista, rasista objevil na soše Edvarda Beneše? No, to museli napsat naprosto neználkové. Já si myslím, že se to tam objevilo naprosto účelově, protože tady probíhá spousta sporů o majetky sudetských Němců. Byl to rod Walderode, teďka to je další rod, kteří se tady soudí o majetky, a já jenom tady v těch nápisech vidím snahu o přepisování Benešových dekretů v poválečném uspořádání České republiky. A já k tomu dodám. Protože pokud se podíváte, co se děje, dnes na Seznamu vyšly opět články, kdo komu se bude vracet majetek, a už se zase připravujeme na to, že se Lichtensteinu budou vracet majetky, bude se vracet zámek Lednice a tak dále. A kdyby jsme jim prý dali několik hektarů lesa u Prahy, tak oni ty svoje požadavky nevznášely. Takový tendenční článek byl na Seznamu. Takže já bohužel vidím právě to prolamování Benešových dekretů, vidím to, co se dělo s majetky Walderodeho, jaké tam bylo rozuzlení po 30 letech soudů. A nejhorší na tom je, že ti fyzičtí svědci toho, co se dělo, už bohužel odcházejí z tohoto světa, tak i na základě toho oni se budou chtět dostávat k těm svým majetkům. Jenom dodám, o těch Lichtensteinů, samozřejmě tam to bylo zabaveno na základě Benešových dekretů a nejedná se o nějakých pár hektarů lesa, ale jedná se o 3/4 Moravy třeba například. Jo? Ano, ano, ano. To tak. Máte naprostou pravdu, ale v tom článku na Seznamu, tak tam to bylo zdůvodňováno, že kdyby se jim vrátilo několik hektarů tamhle a tamhle, tak oni by ty nároky neměli. Smoličku, pacholičku, jenom jeden prstíček mezi dveře strčíme. Nepřipadá? Naprosto mi? Přesně. Jinak naprosto na... přesně to říkám. Ten, co se týče kauzy Walderode, tak pokud se už nic nezměnilo a zatím jsem se nikdy nic nedočetl, nedozvěděl,
tak se město Turnov odvolalo k nejvyššímu správnímu soudu, protože ten 35-letý soudce tento podle mého názoru rozsoudil velice špatně. A jak jsem se bavil s Tomiem Okamurou už před nějakým časem, když to právě tohleto vypuklo, tak zadal právníkům, aby vypracovali právníkům placených SPD, aby vypracovali návrh žaloby na ústavní soud. A já teď ve středu, příští týden ve středu tady Okamura bude, tak já mu předám ofocené originální listiny týkající se kauzy Walderode, kde úplně je to z našich archivů ofocené, to je to dohledatelné v těch archivech, a tam to jasně, tyto doklady, dokumenty zcela jasně dokazují, že Walderode byl nacista par excellence. Takže Benešovy dekrety se na něj vztahovaly naprosto oprávněně. Já mu ty materiály, mám toho celou složku, předám. No, to je potřebné, protože oni vždycky, ty soudci, se odvolávají na to, že něco v tom svazku není a že něco tam není, anebo to neuznají rovnou, jo. To se stává, pokud ten soudce potřebuje udělat nějaký rozsudek na objednávku. Ano. Tak on prostě nějaké důkazy, které má, tak je neuzná z nějakého důvodu. Těch důvodů je strašná spousta. Děje se to i v jiných případech. Děje se to i v případech, které mají za úkol dehonestovat SPD, očích voličů. A co se týká té předsudečné nenávisti, kterou nám ministerstvo vnitra neustále omílá, no tak to je jednoduché. To je jednoduché. Pokud chceš nějakým způsobem poškodit politickou konkurenci, která ti vzala procenta, no tak z nich udělej extrémisty, fašisty. My jenom svobodně říkáme to, co se děje v zahraničí. Nic víc, nic míň. My to tady prostě nechceme. Říkáme to naprosto na rovinu. My tady chceme mít takové prostředí, aby naše děti mohly a vnoučata mohly chodit bez problémů sami do školy, aby mohly chodit i ze školy. Cestou je někdo nepřepad, neznásilnil, nezabil, neokrad. A v 9 letech nenutil do svatby. Chceme jenom svobodu pro nás, pro naše děti, pro naše vnoučata. Nic víc. My to nechceme měnit, nechceme tady mít model ani Německa, ani Francie, ani Švédska, prostě ani Ameriky. My tady chceme mít svoji Českou republiku, bezpečnou Českou republiku. Nikoliv anarchii, nikoliv bordel, nikoliv nějaké mezuínské hulákání někde od někde. Je to tak. Tak ještě bych dodal. Podívejte se, v Německu, už jsme o tom sice hovořili, a už se tam naprosto v tichosti pomíjí svatby s 9letýma holčičkama muslimů. A ty soudy to tam omlouvají, že to je jejich zvyklost a že německý právo nemá moc, jakoby právo zasahovat do zvyklostí jiného etnika. Zkrátka dobře, islamizace Německa pokračuje mílovými kroky. No, já bych to přirovnal, jako je to tedy bizarní, nicméně někomu můžou chutnat, ono to bylo v mlčení jehňátek, někomu, někdo je třeba kanibal, že jo? Tak dobře, tak až přijde někdo z kanibalů tedy do Německa, tak předpokládám, že kancléřka Merklová a její soudní systém řekne tedy, že to není zase tak špatný, a jako sem tam si dá souseda jako k večeři, taky není tak špatný. No, já tomu říkám Overtonovo okno. Okno, ano. To Overtonovo okno se vždycky otevře. Veřejnoprávní televizi se obvykle zavolá nějakého fajnšmekra a odborníka na tu danou problematiku, a tak dlouho to v té televizi omílá, až ty lidi si řeknou, prosím tě, už nám s tím dej pokoj, udělejte si to, jak chcete. Jo. Takže si budete jako za půl roku nebo za rok vařit třeba souseda, protože je to fajn. Ale on s tím přišel, dokonce ve Švédsku univerzitní profesor a nějaký sociolog, s tím, že v podstatě ten kanibalismus tady vždycky byl v dobách třeba 30-leté války, a u nás v Čechách je prokazatelně, jsou případy kanibalismu, když tady byly
braniboři vlády v Čechách. Takže to na tom není v podstatě nic špatného a to je to otevřené Overtonovo okno. Teď se přivřelo jakoby, ale tím, jak se správně řekl, ono se to bude, začne omílat a až si na to lidi zvyknou stejně tak, jako jsme si zvykli na to, že po našich městech chodí ty ženský v těch laňtuchách černých. Koukají mnohým z nich koukají jenom v oči. A dokonce jsem viděl tu ženskou v té burce. To znamená, že ona koukala ke síťovinu a nebylo z ní vidět vůbec nic. Takže jsem nevěděl, jestli to je chlap, ženská, nebo jestli to tam je pod tím nějaký robot. To máte pravdu. Já mám tady, pokud bych si mohl vybrat, tak já mám rád úplně jinou módu. Já mám velice rád, pokud ženy nosí takové nějaké pěkné šaty nebo pěkné sukně. Já miluju léto. A tady tato móda, jak mě popisujete, tak se mi skutečně nelíbí. Takže já skutečně jsem rád, že to tu máme, jak to tu máme. A byl bych velice rád, aby to zůstalo takto zachováno. I ty naše ženský minisukně, když jsou nádherný. Ano. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové. Není pochyb, že nám před očima probíhá řízený rozklad České republiky. A všechny tradiční strany se na něm podílejí, včetně Pirátů. Každá strana má svůj úkol podle agendy 21. Kalousek a pan Kníže už mají splněno. Přihlásili se Lichtensteinové, KDU už má také splněno a umírá na úbytě. Co vy na to? Zdraví paní Tomečková. Víte, ty politické projekty tady vznikají na nějakou objednávku a my jsme jaksi úplně mimo tu základní tezi, kterou oni by tady chtěli prosazovat. Z toho důvodu všechny sdělovací prostředky, které jsou napojené na ty věci a na ty teze, které oni chtějí prosadit, tak my jsme vlastně antisystémová strana, protože my jsme úplně mimo ty jejich předpoklady, které by oni chtěli nějakým způsobem prosadit. V tom jsme pro ně strašně nebezpeční. Proto udělají cokoliv, aby nás dehonestovali, aby nás pomluvili, aby proti nám vymýšleli nějaké smyšlené historky. A já jsem si četl poměrně podrobně zprávu o extremismu, tak jsou tak zoufalí, že tam jmenovali ve zprávě extremismu za rok 2019 tři roky staré činy, které se skutečně staly, ale které kdyby soudil soudce, který by skutečně si nějakým způsobem doplnil fakta, tak by mohli dopadnout úplně jinak. A když si to vezmeme, jak nyní současný ministr za ČSSD, pan Hamáček, informuje o případech, které jsou teprve v přípravném řízení, které je neveřejné, a on to veřejně říká médiím, tak to je naprosto flagrantní porušování práva obžalovaného. Protože on už dopředu je odsouzen tím, že pan ministr o tom takovýmto způsobem informuje. A bohužel ani Generální inspekce bezpečnostních sborů už nepracuje v zájmu toho, aby byla schopná vyšetřit a došetřit a dozorovat ty případy, z kterých unikají informace do sdělovacích prostředků. Ano, my jsme se to nikdy nedověděli, odkud to uteklo. Za tu dobu já skutečně čím dál tím víc, a to i podle toho, co píše Deník N a jaké případy píše Deník N, tak skutečně mám oprávněné podezření, a tím tedy říkám, že to je moje podezření, neříkám, že to je pravda, ale říkám, že mám oprávněné podezření o tom, že Deník N je v podstatě informačním kanálem věcí, které jsou z ministerstva vnitra předkládány jako polopravdy anebo vykonstruované případy, aby se o nich psalo. A je to součást takzvaných hybridních hrozeb a boje proti hybridním hrozbám. A my jsme vlastně pro ten systém toho klientelismu, toho bordelu, toho rozkrádání, tak my jsme vlastně proti tomu, my jsme antisystémoví a je potřeba s náma skutečně pořádně zatočit, takže proto se použijí všechny dostupné prostředky, včetně Deníku N.
Já jsem taky přesvědčen, a řeknu to úplně natvrdo, že deník N je řízen Biskou, protože ty informace, které on má, by bez toho neměl možnost získat. Jo, to samý pan Kundra. To jsou takové ty kanály propojení, aby se dopředu, jak se to říkal, aby se veřejné mínění postavilo proti tomu, kdo je potřeba předem odsoudit. Takže se to takhle dělá, ano. Je to tak. Já vycházím z toho, že provozní ředitelkou je Eva Romancovová. Ano. Ta samá Eva Romancovová, která pracovala ještě za pana ministra Chovance na ministerstvu vnitra, právě měla za úkol vytvářet centrum proti hybridním hrozbám. Takže z toho důvodu mi tato souvislost tam neustále vyskakuje. Já netvrdím, že je to pravda. Já jenom spekuluju, že by to tak mohlo být. Nemám proto žádné důkazy, ale už jenom z toho důvodu, co se tam otiskuje a za jakým účelem, tak mi to tak vychází. Mně taky. Další dotaz. Dobrý večer všem, Milan Stěrlicka. Pane Kotene, dnes vyšla zpráva, že Orbán odstupuje od šílené mega EU půjčky a dokonce i Polsko. To by znamenalo dle mého názoru rozpad Evropské unie a konec eurohujerství. Co vy na to? Tak já, abych se přiznal, tak já tohle tu informaci, že mi Orbán a Polsko odstupovali od toho, od té půjčky, od těch dluhopisů, tak já jsem to nikde nečetl, takže o tom nevím nic. Ale byla by to dobrá zpráva. To jsme pane dva. Nicméně bylo by to možná i logické, protože i když dostalo třeba Maďarsko, které má zhruba stejný počet obyvatel jako Česká republika, proti našemu premiérovi, který teda vyloboval asi zhruba třetinu, jaksi trojnásobně toho, co jsme dostali my, nebo ten příslib toho, že bychom to mohli dostat, tak to dostal premiér Orbán. Nicméně oni tam v podstatě byli takový dva premiéři dvou suverénních států, kteří mohli zablokovat úplně všechno. I z toho důvodu se snažila Evropská unie uplatit a přidat jim tedy o hodně víc těch peněz. Nicméně, pokud si to premiér Orbán rozmyslel, tak má to určitě nějaké rácio a já tu informaci skutečně nemám, nemohu to nějakým způsobem posoudit, jestli to je pravda nebo není pravda, ale v případě, že by to byla pravda, tak by to bylo asi racionální zhodnocení toho, co by si Maďarsko bylo ochotno vzít na sebe jako nějaký další závazek v tom, že by to měli splácet třeba dalších 30 let. A to též i Polsko, ale taky jsem to nečetl. Pane Kotane, co říkáte na to? Tady další otázka. Dobrý den, co si myslíte o vraždě slovenského občana pana Chovance v Belgii v roce 2018, když ho zavraždili? Seděli na něm 16 minut a ještě přitom hajlovali, ptá se Josef z Kanady. No, to je naprosto odporný čin, který tam proběhl. Já jsem z toho viděl něco na Facebooku, nějaký ty obrázky, bylo to naprosto hrozný a nepřijatelný. Já mám skutečně pocit, že ti lidé už skutečně blázní a jako to už není ta policie, kterou my bychom, nebo i vězeňská služba, kterou my bychom tady v České republice chtěli mít. Já alespoň zatím si myslím, že co se týká vězeňské služby, tak to tady máme na 10x lepší úrovni, než to je kdekoliv ve světě. A to nějak nepřeháním, protože my jsme schopni, nebo i vězeňská služba je schopná na základě nějakých bezpečnostních výměnných programů. Ti ředitelé těch jednotlivých věznic jezdí na exkurze do jiných věznic po celé Evropě. A musím říct, že co se týká režimu našich věznic, tak nám ty státy na západ od nás krutě závidí. Krutě závidí, jaký tam máme pořádek. Protože pokud byste šel do vězení někde na exkurzi ve Francii nebo v Německu, tak dostanete největší pravděpodobností něčím do hlavy, protože to na vás budou vězni z okna házet. Co se týká nějaké integrace vězňů a nějaké práce a tak dále, tak tam skutečně ta demokracie v tom vězení sahá takovým způsobem, že tam nedělá nikdo, je tam jenom bordel.
ten vězenci ani pomaly neuklízí pokoj a kouří tam, a když někdo přijde do pokoje, tak pomaly ještě mu nadává. Jo. Takže tam to funguje takhle. Hmm. To my tady nemáme. Tady máme skutečně pořádek. Jsem za to skutečně rád. Protože to zařízení by mělo mít výchovný efekt, aby ti lidé už nepáchali ty skutky a aby se tam nechtěli vracet. A myslíte, že skutečně má? No, my tady na to máme spoustu programů. Dá se říct, že lidé, kteří se tam dostanou nějakým způsobem náhodou, ať už spáchali nějakou dopravní nehodu nebo spáchali něco jednou, tak to jsou lidé, kteří se tam obvykle už nikdy nechtějí vrátit. Ano, ano, ti ano. Já naprosto přesně vím, jaké je složení ve věznicích těch klientů, kteří tam chodí. Je tam spousta lidí, kteří tam chodí jenom kvůli tomu, že prostě nemají kde být. A ten režim v tom vězení natolik vyhovuje a o všechno je postaráno, tak se tam programově vrací. Protože tam mají řád, ten řád oni rádi dodržují, ale ve chvíli, kdy vylezou ven, tak oni skutečně nevědí, co si se svým životem mají počít. To je druhá skupina. No a třetí skupina, to jsou v podstatě recidivisté, kteří i kdybyste tančili na hlavě, tak prostě pořád budou páchat ty své skutky a z mého pohledu jsou nenapravitelní. Právě proto by tady měly být mnohem přísnější tresty, hlavně u těch násilných trestných činů, protože to, co předvádí naše soudnictví, tak to akorát obyčejné, slušné lidi dodržující zákon naštve. Vys ten Afričan, co znásilnil důlitoměřisto děvčech, tak on dostane jezdit 2 roky, což bylo teda úplně výsměch. Pak mu to zvedli na 4 roky, ale vůbec se neví, jestli nastoupí do vězení, anebo jestli rovnou nepůjde do nějakého pešáckého sanatoria jako psychicky nemocný. Jinak, pane Kotene, my tady máme v Evropě pravděpodobně asi 2,5 až 3 miliony samých psychicky nemocných lidí, protože tolik uprchlíků, tedy těch migrantů z té Afriky a z Blízkého východu a Středního východu je, a všichni, když spáchají ty svý náboženský nebo násilnický činy, tak jsou psychicky narušení a nemocní. Takže já se domnívám, že tady máme výběr psychicky nemocných lidí, kterých se ty státy snaží zbavit. Já se jenom obávám toho, že my tady teďka začínáme stavět nějaké další věznice, protože ty stávající už jednak jsou poměrně staré, i když se modernizují, a ta kapacita v té České republice je poměrně značně naplněná nebo saturovaná. Byl na to výborný nápad na Ministerstvu spravedlnosti, a to ten, že tedy zvedneme tu částku, za kterou budeme soudit a odsuzovat, na 10 tisíc. To znamená, dříve se teda mohlo krást do 5 000 korun, aniž by to byl přestupek a stalo se to trestným činem. Nicméně teďka jsme zvedli laťku tedy, budu říkat, pro ty slušné lidi, zvedli jsme opět laťku na 10 tisíc, takže někdo vás může okrást, vzít vám věc za 9 600, a pořád je to přestupek, takže dostane pokutu 100 korun a dobrý, a je to v pořádku, je to vyřešený a vy nemáte nic. Jako jo. Nikde se neodvoláte, protože to je mnohdy člověk, který nemá z čeho platit a tak dále, je možná i na něčem závislý, na nějaké návykové látce, takže nikdy to nedostane. No a teď se ta laťka zvedá na těch 10 tisíc, což my samozřejmě nebudeme nikdy podporovat jako SPD, ale uvidíme, jak se k tomu postaví vládní koalice. No to jako to... za mě špatný nápad. Pravděpodobně to má jaksi uvolnit místo ve věznicích, ale ne. No tak já jsem čet, za prvé myslím, že to projde, a za druhý jsem někde četl, že by měly naše soudy více odsuzovat ty slabší nebo lehčí zločiny na doma, jako domácí vězení s těmi náramky a takové věci, než přímo do vězení. Takže se může stát, že nám tady budou ti odsouzení běhat po ulicích, protože ty věznice budou plné. Víte, ono tady je v České republice i hodně lidí ve výkonu trestu z toho důvodu, že neplatí alimenty. Já to beru jako základ, že tedy
ti lidé, kteří si pořídili dítě, tak by měli skutečně základně platit alimenty, to je bez diskuzí. Nicméně, pokud je zavřeme do vězení, tak oni sice alimenty možná budou platit z toho, co tam tedy vydělají, to je jedna věc, ale na druhou stranu ten vězeň nás, jako daňového poplatníka České republiky, stojí 1000 korun denně. A to teda uvádím nějakou průměrnou částku, protože v některých věznicích to může být třeba 950, ale v některých to může být třeba 1200-1300. Záleží potom, jaká je tam koncentrace vězňů a z čeho se ta částka skládá. Jo? No a to je právě ten problém, protože my zavřeme někoho, kdo má platit 2000 měsíčně alimenty, ale měsíčně nás stojí 30 tisíc toho uvěznění. Tam bych viděl, že ty náramky by byly OK. Ano, v tomhle tom případě ano. Tam je to v pohodě. Ano. Ale skutečně, pokud se na to díváme touto optikou, tak ti lidé, kteří jsou zavřeni kvůli alimentům, pracují tam, ale přesto stojí náš stát každého daňového poplatníka 30 tisíc korun, ten jeden vězeň. A my tady máme zavřených teďka v současnosti přes 20 tisíc odsouzených. Spočítejte si to denně. To je šílená částka. Šílená částka. Já vím, ale zase potom, když jsme humánně zrušili trest smrti, i když v některých státech našeho velkého bratra spojeného teďka vzoru ve Spojených státech, tak v některých státech trest smrti je a vesele se tam provozuje a odsuzuje se k tomu, tak my tady máme spoustu vězňů, které nás stojí tyhle ty peníze strašně moc a na strašně dlouhou dobu. Pane Kotene, proč ti vězni na sebe nemusí vydělat? Oni dostávají komfort, tak si na sebe musíš vydělat. A když si na sebe nevyděláš, tak ten komfort mít nebudeš a budeš tady ve vězení o chlebu a vodě. Nějaké kopce na zemi. Teď je to vězení, není to hotel. Je pravda, že některé věznice mají vyšší zaměstnanost těch, bych řekl, klientů věznice nebo těch odsouzených. Některé mají menší. Je to způsobené samozřejmě i tím režimem těch odsouzených, protože čím těžší zločin, tím hůře se ten pachatel zaměstnává ve smyslu tom, že takového člověka nemůžeme vozit někde autobusem na nějakou práci v boši, kde bude dělat světla a tak dále. Ale musí mít tedy tu práci přímo v tom vězení. Dá se říct, že třeba kdysi dávno to byl mes Mohelnice, dneska už je to tedy Sýmen, tak to známé vězení, z kterého uprchl vězeň Kájí, tak Mírov tedy. Hrad Mírov, tak tam mají tady tu výrobu nebo navíjení elektromotorů, dříve pro mes Mohelnice, dní tedy pro Siemens. Tak tam se to osvědčilo. Tam ti odsouzení mohou pracovat přímo ve vězení, mají tam i provozní prostory, kde tedy tu práci mohou dělat, což je z mého pohledu velmi dobré, protože ti lidé, kteří mají činnost, tak samozřejmě po té práci jsou unavení, potom už nejsou žádné další problémy i s tím bytováním a tak dále. Je to všechno v jednom tom vězení, i když se tam tady přechází mezi těmi jednotlivými budovami někde vnitřkem. Z mého pohledu je to v pořádku, ti vězni by měli být zaměstnaní, měli by pracovat, ale bohužel tu částku, kterou stojí to jejich věznění, tou prací nejsou schopni ani vydělat. Ale je to tak, že ti odsouzení by skutečně měli pracovat a měli by svůj dluh společnosti tímto způsobem splácet. A když by měli dostatečnou práci, tak uvnitř vězení udělat něco, jako bylo ve skvělým firmu Pahorek. Já si to pamatuju. 12 hodin, panečku. Žádnej neutek, protože už neměl sílu. Jdeme na další otázky. Dobrý večer, pánové. Pane Kotane, co říkáte na demonstraci v Berlíně? Máte nějaké zprávy z kuloárů? Co na to kavárna a ty naše demonstrany? Děkuji, Monika. No tak ty demonstrace, já jsem toto samozřejmě viděl zprostředkovaně přes různé YouTube kanály a tak dále. Byla to obrovská demonstrace. Samozřejmě Česká televize tady o tom nemá zájem informovat, protože tady ty věci asi se
našim občanům nemají dostat, nicméně to, co se dostalo přes ty alternativní zdroje, tak to si myslím, že je naprosto v pořádku a jsem rád, že alespoň tyto zdroje informací existují, že se to může dostat mezi lidi. Ta demonstrace byla obrovská, co se týká přípravy bezpečnostních složek Německa, tak na to byli, bych řekl, hodně dobře připraveni, dokonce bych řekl, že až přehnaně. A nevím, proč taková opatření úplně takhle brutální byla, jestli to mělo za úkol odstrašit demonstranty od té demonstrace nebo nikoliv. Na druhou stranu, myslím si, že co se týká Spolkové republiky Německo, tak oni už také vědí, že lidé jsou mnohdy značně rozčarováni z toho vedení státu a když to řeknu, já to nerad říkám politicky korektně, ale když to řeknu hodně opatrně, tak ti lidé už vědí, že jejich základní práva a jejich základní svobody, které měli třeba před 5, před 10 lety, už tam nejsou. Oni už musí vozit děti do školy, auty, protože v případě, že to neudělají, tak je přepadnou, okradou, zmlátí. To se tam v Německu předtím nikdy nestávalo. A těm obyčejným lidem, těm lidem, kteří denně pracují v Německu, tak už to není jedno, protože se jim tam zhoršila bezpečnostní situace. Já jenom doufám, že konečně dojde k tomu, že se tam diametrálně volbami změní politické uspořádání. Protože to, co se tam děje, tak už nevyhovuje skutečně nikomu. Právě od toho našeho kandidáta na senátora, který učí v Braunschweigu a jezdí tady na Vysočinu mimo práci k nám, tak když mě to vykládá, co se tam děje, tak to jsou samozřejmě data, které jsou přímo z Německa. A on přesně ví, co se tady nesmí dopustit. Nikdy. My skutečně musíme být velmi opatrní a obezřetní, a takové nápady, které měla německá Angela Merklová a plus ta její skvadra, která tam je u vlády, tak to tady skutečně takový experiment dělat nemůžeme. My víme, jak to dopadá a proto tady v České republice skutečně tady to nechceme. Tady na to navazuje celkem i další věc, která se objevila na internetu. Pan Hamáček alias ministerstvo vnitra, tak dostali teďka štědré dotace z fondů Evropské unie, co se týká výstavby 4 dalších detenčních center pro uprchlíky, což já vnímám jako podvod na voliče, protože pan Hamáček vždycky prohlašoval, že Okamura lže a žádní uprchlíci tady nejsou a nic tady nechystáme, tak sice před volbami já na něj nějak neútočím, jestli sice dobré být připraven, ale na druhou stranu, proč se tady teda připravujeme, když sem nikdo nepůjde? Řečnická otázka. No, protože sem někdo pravděpodobně půjde. A v případě, že bude prolomení Benešových dekretů ještě o něco lepšejší, no, tak do těch sudet můžeme umístit nějaké další v rámci Schengenu, nějaké další lidi s německým pasem už nyní a už to můžeme mít i tady nějak. No už jich tady máme taky dost. Jenom se podívejte na počet těch modliteben a mešit například v Brně. Máme jich tady strašně moc. A hlavně mě píšou lidi, naši posluchači, kde všude se dělají kebabárny. Já totiž ty kebabárny vždycky provozují jenom muslimové. A těch kebabáren, já říkám, že jsou to takové výzvědné skupiny, které sem chodí a aby jsme si zvykli na ty jejich zvyky a na to, že tady jsou. Ty nám tady rostou jak houby po dešti, nejdřív ve velkých městech a dnes, jak mám informace od našich posluchačů, tak těch kebabáren nám vyrostla šílená spousta už i na malých městech a městisech, které jsou, já nevím, 1500 lidí. Už i tam se objevují kebabárny. Bez ohledu na to, jestli tam někdo chodí nebo nechodí. A co je nejhorší, pane Kotene, že se tam běžně scházejí ti mladí, kteří na tom vůbec nic špatného nevidí a je jim naprosto jedno, že každý muslim musí podle Koránu odevzdat
desátek, tedy 10% z výdělku svému bratrstvu. Tak je a já to vidím i v okresních městech, tam je to samozřejmě větší, to je většinou 15-20 tisíc obyvatel, ale tam jich je tady několik. Ano, přesně tak. A ono tady bylo několik takových, bych řekl, excesů, kdy to ukazovali v televizi, protože ti lidé, kteří si tam třeba jeden den dali něco dobrého k snědku, tak všichni skončili s nějakými střevními potížemi potom v Královéhradecké nemocnici. Což bylo celkem vtipné, nicméně bohužel to tady vzniká a je to jedna z věcí, z kterých se samozřejmě může financovat. A může to být i oblast, kde se tedy mohou nějakým způsobem i radikalizovat ti lidé. Já největší problém skutečně vidím v jedné věci, to je zcela zásadní. Děje se to bohužel v Německu. My se tady bavíme o nějaké radikalizaci obyvatel, ale ti obyvatelé, ti jsou slušní, pracují, platí daně. Oni chodí do práce a oni chtějí ten komfort, tu službu toho státu, aby ten stát byl právní. A v případě, že se stane něco špatného, tak aby ten stát jim pomohl. Bohužel v Německu anebo v jiných státech na západ od nás už tady to neplatí. Ten stát jim prostě nedává ten servis. Oni nemohou ty svoje děti pustit do školy sami. Oni to musí je tam vozit sami, aby je ochránili. Takže stát už nechrání ty občany, nechrání ani jejich děti. A ti lidé v té bezmoci, protože stát jim není schopen zabezpečit základní věci, základní služby, tak oni se potom radikalizují. A je to skutečně jenom krůček od toho, aby vznikla nějaká občanská válka. Hmm. A to vidíme právě bohužel i v Americe, protože tam také stát nedával nějakou službu. Dokonce aktivisté tam vytvořili to hnutí rasistické. A teď vidíme, že lidé berou skutečně spravedlnost do vlastních rukou, brání si svůj majetek, no a gangstrům se to nelíbí. Gangstři by nejradši chtěli všechno rozložit, to jsou ty levičácké zelené hnutí, ještě podporované Antifou. A tady vidíte, kam to vede, jo. A ta cesta je špatná. My touto cestou skutečně nemůžeme jít, tak pokud si někde máme vzít příklad, tak si musíme vzít příklad u nějakého národního státu, který preferuje své občany. Pro mě je příklad Viktor Orbán, který si prostě jde za svým a má neuvěřitelnou podporu voličů. Má 56% voličů podporu. A je to člověk, kterému záleží na Maďarsku, na maďarských dětech a nepotřebuje si tam dovážet kohokoliv zvenku, kdo by mu to tam nějakým způsobem kazil, zanášel mu tam jiné zvyky, a kdo by mu tam páchal kriminální činy. To on nechce a brání to všemi prostředky. Tak, pane Kotane, už máme po 9. hodině, takže já vám děkuju za to, že jste si na nás udělal čas. A teď vám řeknu důležitou věc. V sobotu 12. září máme v restauraci na Velké Dobré 6. setkání příznivců a rodiny Svobodného rádia, kam jste srdečně zván. Tak pokud by vám to přišlo, tak od 13. hodiny v tom motorestu Velká Dobrá, tam nás najdete a bude nás tam hodně. Budu se na vás těšit. Takže díky moc a ať se vám vaše práce daří a já se zase za nějaký čas ozvu, abychom si zase popovídali, ano? Pane Kapale, ještě jednou mnohokrát děkuju za pozvání. Jsem rád, že jsem tady mohl být s vámi a s posluchači Svobodného rádia a těším se zase někdy příště na shledanou s vámi. A ještě jednou děkuji. Není za co, děkujeme my. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s předsedou Bezpečnostního výboru sněmovny Parlamentu České republiky a já se s vámi jinak. Zítra tady bude pan profesor Oskar Krejčí, budeme probírat geopolitickou situaci. On je politolog, vyučuje to, stále to vyučuje na vysoké škole, takže to bude od odborníka, jak se patří. A tímto vás k tomu pořadu zvu. No a jinak vám přeju, ať se vám další dnešní pořady líbí a potom už spokojenou dobrou noc. Ode mě to je pro dnešek všechno.